Milena Městecká, Evropa v agónii pochodů smrti 1944 až 1945. Po stopách pochodů smrti lidických žen, vězňů a válečných zajatců. Část třetí O starých i nových přátelstvích Paní Jaroslava Skleničková, dosud žijící nejmladší lidická žena vězněná v koncentračním táboře Ravensbrück, často na svých přednáškách zdůrazňuje, jak důležitá pro přežití v lágru byla solidarita a podpora. Jaká to byla lekce pro další život, jak ji naučila odhadovat lidi. Jak by ses asi zachoval nebo zachovala tam v lágru? říkávala si prý často pro sebe, když se po válce setkala s někým neznámým. Vybavili se mi vždycky v té chvíli všichni místaří staří i noví přátelé, které znám díky pochodu lidických žen. A v duchu jsem jim všem poděkovala. Za to, jak mě i pochod vždycky podpoří, jak držíme spolu. I když jsme každý odjinut a každý svůj, Ráno se ještě neznáme a večer z nás jsou přátelé. Všichni svolně absolvují zastávky na pětních místech, u pomníků, na hřbitovech u hrobů. Myslím, že tahle místa i po pochodu mnohem častěji navštěvují. Na zastavení moc času po cestě není. Každý den je totiž potřeba zvládnout průměrně 35 km. Ale rozhlédnout se a povídat se dá vždycky a ovšem. Třeba i o tom, jak to mohlo tehdy v roce 1945 vypadat. Ale i o letčem s jiném. Každý rok nás bylo na trase Ravensbrück nový bor o něco více. Někdo se připojil jen na jednu etapu, někteří navíce, jak měl kdo čas, možnosti a výdrž. Někdo se vydal na pochod raději na kole. Někdo sám, jiný s celou rodinou, přáteli. A někdo přijel na přivítání v cíli v Novém Boru. To se také cení. Většina pochodníků to chtěla druhý rok zopakovat, někdo i projít další kilometry. Níže je všechny najdete. O každém je co zajímavého říci. Abych nemusela více vyprávět, přidejte se příště i vy. Je to zkušenost, na kterou se nezapomíná. 2011 až 2015 Ravensbrück, Nový Bor 469 km Drážďany Anemarie, Hildegard, Anegret, Thomas, Ginter a Wolfgang Anemari vedla po dlouhá léta projekty mírových iniciativ v Ekumenickém informačním centru EIZ, tedy Ekumeníše Informacion Centrum v Drážďanech. V roce 2011 to bylo i natáčení studentů ze školy v Bílau s Václavem Zelenkou a dalšími lidickými dětmi v Lidicích. Šlo o školu, kterou navštěvoval Václav Zelenka v dětství, kdy byl z Lidic zavlečen do Německa a žil zde v Bílau pod jménem Rolf Wagner. S jen mlhavými vzpomínkami na Lidice, rovnou zemi a jazyk, ty stačily naštěstí k identifikaci jeho zachráncům v květnu 1947. Vrátili vašíka mamince, která přežila věznění v koncentračním táboře Ravensbrück. Z projektu vznikl studentský film Kdo jsem? Václav Zelenka nebo Rolf Wagner. A Nemalý na pochod lidických žen upozornil v roce 2014 Jirka z Lidic, další pochodník, ale také lidický knihovník a vůbec všestranný nadšenec a aktivista. Anemarie a Hildegard se k nám hned v tomto roce nadšeně připojili na dva dny pochodu z Bernsdorfu do Pánšvic a demitz Anne Anemarie šla před námi každý rok vždy část pochodu. Hildegard se zúčastnila i slavnosti na Cínovci k příchodu další skupiny lidických žen do vlasti. Wolfgang nás provázel každoročně a vytrvale od roku 2015 na startu z i na závěr pochodu do Nového Boru a prošel se mnou nejvíce kilometrů vůbec ze všech lidí na trase. Thomas a Ginter se připojili v roce 2015 na poslední den pochodu z Rybniště. Nakonec si nechávám Anegret. Byla se mnou v roce 2015 čtyři dny na trase z Kínbaumu do Kolkvic, Golkojice. Tři noci spala se mnou venku v lese, na zádech nesla stan. Sebou svou nezapomenutelnou termosku s teplou vodou moc užitečná věc. Jsou pro mě velkou oporou a inspirací jak svojí profesí, tak i charakterem. Anemarie a Anagret pracovali pro EIZ. Anegret má velké a dlouholeté zkušenosti s prací s uprchlíky. Ona i Hildegard mluví navíc v podstatě perfektně česky. Anegret i rusky, anglicky a teď i arabsky. Hildegard se naučila česky prostě proto, že my Češi jsme jejich blízcí sousedé a považuje to za normální. Diskutovali jsme na pochodu mnohé citlivé otázky. Není samozřejmě příjemné ztratit své blízké ve válce nebo domovy při bombardování Drážďan. Po válce je mít zavřené v internačních táborech. Je ale důležité vědět, co k tomu vedlo. Taková setkávání a výměnu názorů považuji za naprosto nezbytnou. Přála bych si, aby se na pochod přidali i další lidé třeba z Polska, Rakouska, Ruska, Ukrajiny. Nezapomenutelný zážitek byla také přednáška o pochodu v Drážďanech v prostorách EIZ. Zorganizovala ji v lednu 2016 opět a Překladatelka Překladatel Kalenka z Prahy odvedla skvělou práci a jela s námi zcela nezištně a dobrovolně proto, že takové akce považuje za důležité. A Nemarí nás také pozvala na výstavu k 75. výročí Lidické tragédie, otevřenou v červnu 2017 v památníku Drážďanské věznice. Lidice Jirka, Míša a jejich dcera Jaruška Kamarádky Jana a Dančaj jsou sice z Prahy, ale počítám je k ním do party. Jirka byl vůbec první, kdo z lidic na pochod zareagoval už v roce 2013. Dnes, když si už dávno tykáme, oba s úsměvem vzpomínáme na jeho první telefonát. Paní Městecká, byla byste ochotná udělat v oáze v lidicích o vašem pochodu přednášku? Jirka se svou životní partnerkou Míšou vedou lidickou knihovnu jako kdysi Jirkova maminka Jitka a jeho dědeček Jozef, který poléta psal i lidickou kroniku. Míše je navíc už několik let ředitelkou oázy Lidice, centra postaveného bémskou iniciativou, která dlouhodobě podporuje Lidice za neúnavného vedení pana doktora Ernsta Ula z Brém. Pořádají také už několik let v Lidicích pravidelná setkávání s knihovnou. A právě na jeden takový večer mě pozvali v dubnu roku 2013 pro zájemce z Lidic povídat o pochodu lidických žen. Jirka smíšou pak dvakrát vyrazili na dva dny pochodu střídavě se svými kamarádkami Janou a Danou. A vždy s Jaruškou. Jaruška, jak foto dokazuje, pochodovala též. Na tom prvním pochodu se dokonce naučila chodit. Takže víme na den přesně, bylo to 19. května 2013 v Pánšvic a neb v Lužicko-Srbsku v Pančicích. Katka Hládková, Chválová, vnučka paní Emilie Chválové, přeživšího lidického dítěte. Není z lidic, ale jezdí sem velmi často z nedalekého kladna. Nestor a velký podporovatel pochodu. Setkali jsme se poprvé, to vím taky přesně, 10. dubna 2013 na její narozeniny. Na už zmíněné první přednášce o pochodu v Lidicích. Přestože, jak často zdůrazňuje, není vůbec sportovní typ, byla se mnou na pochodu už třikrát. Dvakrát to bylo v závěru pochodu do Nového boru. V roce 2015 mě pak provázeli s kamarádkou Andreou Skladna, ředitelkou dobrovolnického centra v Kladně na dva dny pochodu z Ravensbrücku do Peltskýlu. Pro Katku to byla první návštěva památníků koncentračního tábora Ravensbrück a nebylo to tam pro ní lehké. Byla zde mezi lidickými ženami vězněna i její prateta Růžena Frejová. Katka celou prohlídku koncentračního tábora, ale i pobyt v Jugendherberge, Mládežnické ubytovně, zřízený v někdejších domech stráží SS, snášela dost těžko. I proto, že historii lidické tragédie a jejímu šíření se už tehdy věnovala několik let. Kromě pomoci památníku lidice přednášela často o osudech své babičky. Ještě za života babičky se s ní vydala na slavnost instalace kamene zmizelých. Stolpersteine, do města Sasnic na vzdálené Rujáně. Babička Emilie Frejová Chválová, Milchen, jak ji tehdy za války říkali, byla jako jedno z několika přeživších lidických dětí zavlečena do rodiny komandanta místního pobočného koncentračního tábora Otoku Kučka. Její smutný válečný osud byl volnou inspirací k filmu Antonína Moskalika Kukačka v temném lese z roku 1984. Zdenka kotková na tu rozhodně nesmím zapomenout, a tejší přidávám k lidem z Lidic, přestože tam nebydlí a žije teď už několik let v Číně. A také se nepřipojila na pochod, za to její a Daniela s manželem Petrem Ano. Zdenka je facebooková královna lidic, jak ji někdy k její velké radosti nazývám. Lidice jí obrovsky leží na srdci a podporou mnohého kolem lidic stráví většinu svého času. Je ve spojení s ženami z mnoha zemí jménem lidice a také s dalšími lidmi z celého světa a míst postižených nacizmem podobně jako lidice. S Alanem a Sheryl Gerardovými, podporovateli lidice ze Stoke on Trent, kteří zde připomínají hnutí lidice Shalave a mnoha dalšími. Zdenka mi byla obrovskou oporou obzvlášť počátcích pochodů a stále je. A v mysli se mnou byla v Ravensbryku, který přežila její maminka, lidická žena Ladislava Hymlová. Ale nevrátila se z něj její babička, která šla bohužel do transportu do Osvětimi, kde ji splinovali. Zdenka všechny lidické osudy prožívá velmi bolestně. A nejen lidické. To ona mě seznámila s Martou Kotovou, přeživší z Terezína a Osvětimi. Její dlouholetou přítelkyní. Ještě o ní budu vyprávět. Kladno, Slaný, Praha až po Ostravu a Tachov. Úplně poprvé jsem měla doprovod na trase v roce 2012. Pochod do Nového Boru se šla po druhé. Po čtyřech stech kilometrů o samotě. Mě ve Velkém Šenově vítali doma Marcela Skladna s Katkou, toho času z Prahy, ale rodačkou z nedalekého Warnsdorfu. Katka šla s námi jen jednou, za to Marcela byla se mnou na pochodu každý rok, někdy i několikrát. Cestovala na svůj vkus až příliš daleko od domova. Má raději výlety po Čechách a Moravě. Spali jsme spolu venku. Pro neodbytnými neodbitnými mužkami i vytrvalým deštěm. Ještě ke všemu nás občas přepadla masmédia, což Marcela naprosto nesnáší. Nicméně s úcty k obětem a smutnému tématu podala vždy profesionální výkon. Marcelko, jsem ráda, že mě stále provázíš. Díky Marcele se přidala zeslaného skupina s pracovním názvem Toy, Toy tedy Renata. Eva a taky Lenka a Dála, malá a velký, s těmi bych mohla pochodovat pořád. Karel Skladna, opět kamarád Marceli, nás doprovázel v roce 2013 z Betníků do Boru na kole, v závěru vytrvalé Lilo, na něj i na kolo. Jarka Skladna a Nep Vilma vyrazila odhodlaně v tandemu s Alenkou z Prahy s námi už dvakrát. Nakazili se pochodováním natolik, že dobrovolně chodí během roku pochody trénovat. Vyrazí si prostě na několika denní trasu 30 km denně, a my pak máme co dělat, abychom holkám na trase stačili. A to Alenka na cestě leco stihne. Focení ním v vážek u jezera za vůstrovem byl pro nás ostatní nezapomenutelný zážitek. A pro ní tež. Pokolena se bahnila ve studené vodě, postižena fotografickou vášní. Petra z Rostok u Prahy, seznamte se, moje kamarádka dámička, vydala se do divočiny Lužických hor na poslední dva dny pochodu ve výročním roce 2015. A neúnavně mě každoročně ze zázemí podporuje a ujišťuje, že to má vše velký smysl. Na pochod dojela dvakrát i moje maminka Miroslava z Mladé Boleslavy a také moje sestra Inka a synovec Jakub z daleké Ostravy. A nesmím zapomenout na západu Čechy Stachova, Jirka Nenutil, jeho sestra Maruška a kamarád Zbiněk byli v roce 2012 první pěší spolupochodníci z Ravensbricku. Jirku pochod lidických žen zaujal i proto, že sám léta pochodů smrti po léta mapuje v jejich regionu. Vystudoval historii a filozofii a je autorem knih Pochody smrti Český příspěvek k otevřené otázce z roku 2011 a spoluautorem několika dalších knih, například Exhumace obětí druhé světové války, také z roku 2011. Pomohli mi tehdy také se Zbiňkem natočit vzpomínky pana Waltera Stajblova z Lindova, který byl jako chlapec světkem procházejících pochodů smrti. Štafeta Ravensbrück, Nový Bor, Lidice, Ležáky, 2012 V roce 2012, na 70. výročí vypálení Lidic a Ležáků, prodloužil štafetový běh spojující každoročně obě vypálené obce jeho dlouholetý organizátor Jan Rídlo na trasu Ravensbrück, Nový Bor, Lidice, Ležáky. Inspirovala ho myšlenka návratu lidických žen z koncentračního tábora Ravensbrück. V Ravensbrücku večer před startem absolvovali účastníci štafety prohlídku památníků koncentračního tábora Ravensbrück. Čekal je pak maraton dlouhý téměř 700 kilometrů, který měli zvládnout sportovci v kombinaci běžci, cyklisti za dva dny. Přes Německo se hlavně jelo na kolech. Běžci běželi jen symbolicky první kilometry z měst. Celou cestu jsme je doprovázeli autem s Josefem Doškářem a Antonínem a Pavlou Nešporovými. Byl to nezapomenutelný zážitek. Všude na trase štafetu vítali delegace měst a obcí pro slovy starostů. Jednou dokonce i místní mis krásy. A také se dospělí i žáci ke štafetě symbolicky přidávali. Z zbyku výjížděl na kole se štafetou starosta města Firstenberg na Havole Robert Filip a zástupce našeho velvyslanectví v Berlíně Tomáš Eller. Ten se s námi zúčastnil i slavnostního položení květin v památníku koncentračního tábora Sachsenhausen, kterým štafeta také proběhla. V Německu zaznívalo od všech stejné sdělení. Uvědomujeme si, co se dělo za hrůzy během války a na jejím konci zde i ve vašich zemích. Přejeme si a uděláme vše proto, aby se to už nikdy neopakovalo. Jakoby se zástupci a starostové všech měst po trase spolu domluvili. Po doběhu do Lidic vyslechli poprvé účastníci štafety vyprávění od těch, které tragédii Lidic prožili. Od přeživších lidických žen, paní Milady Cábové a paní Miloslavy Kalibové. Smutek běžci ani nedutali. Byli velmi dojati. S vyprávěním začala paní Kalibová o noci a ránu 10. června o oddělení mužů od žen a dětí. O ještě smutnějším odebrání dětí od matek při věznění v Kladenském gymnáziu. O šoku žen, které se během tří dnů ocitly v děsném prostředí lágru, nevěděli za co a proč. Celou cestu jsem věřili, že se setkají s dětmi, jak jim nacisté slíbili. Žádné děti tam však na ně nečekali. Jak pak tři roky přežívali s pomínkami a myšlenkou na pozdější skledání s muži a dětmi. Nevěřícně si zvykali na místo, kde člověk přestal být člověkem, jak řekla paní Kalibová. Byl to jenom život otroka s nejistotou, zda příští minutu ještě bude naživu. Tak se k nám chovali dozorci, ti opravdu během pěti minut dovedli umlátit ženu k smrti. Mluvila třeba o Jožce Jabůrkové, vždy plné optimismu jejíž smrt jako v důsledku konfliktu s dozorkyní zažili už v červenci roku 1942, měsíc po příjezdu do tábora. Bylo jí sotva 40 let. Pak si vzala slovo paní Cábová, snažila se předat pocity z těžké monotónní, ale ostře hlídané každodenní 12-hodinové směny. Bez přestávky, s minimálními příděly mizerného jídla, s tresty a bytím za sebe menší zdržení. A dostal se opět k osudu dětí. Pan Alois Bradáč, běžec veterán, účastnící se štafet od počátku, byl za války pětiletý kluk. Vždycky stojím u sousoší dětí a říkám si, kdybych byl z lidic, už bych asi nežil. Paní Cábová popsala osud dětí jako nejhroznější. My ženy od 16 let jsme byli už dospělé, to bylo něco jiného. Ale děti vytažené ve středu v noci z postýlek a potom v Polsku ponechány tak dlouho v jednom oblečení, to bylo něco strašného a pak je nahnali do nákladních aut a usmrtili plynem. Přednáška skončila. Po společném fotografování odešli běžci položit kytici k hrobu lidických mužů. Dopoledne 24. června 2012 pak štafeta doběhla z dlouhé cesty z Ravensbrücku do cíle v Ležákách. Václav Klaus připojil na štafetový kolík plných stuh z českých i německých měst prezidentskou stuhu. Štafeta znovu propojila velmi vzdálená místa utrpení druhé světové války, jako již mnohokrát předtím. Lidice, ležáky a tento rok i místo smrti ženského koncentráku v Ravensbrücku. O Janovi a štafetě Lidice, ležáky v roce 2018 uspořádal Jan Rídlo z Nasavrk, sportovec a nadšený organizátor a moderátor sportovních akcí neuvěřitelný jubilejní 30. ročník štafety Lidi Celežáky. Takže je jasné, že její starší ročníky znám jen z fotek. Na nich vidím všechny běžce v tehdejším československém dresu, bílém s českým lvem na prsou. Někteří se účastní štafety od začátku, jiní dlouhá léta a tu hrdost, s kterou nesou štafetový kolík a smutek za vypálené obce, mají v očích pořád stejný jako tehdy. V roce 2015 u příležitosti oslav 28. října obdržel Jan Rídlo čestné občanství obce Lidice na návržících pamětníků a zastupitelstva obce. Honzu Riedla jsem potkala prvně v roce 2011. Šla jsem mu nesměle představit tehdejší druhý ročník pochodu lidických žen. Byl naprosto nadšen, velmi mě pozbuzoval a dělá to tak dodnes. V roce 2012, jak je psáno výše, jsem měla čest štafetu doprovázet na mě známé trase s O dva roky později připravil plaketu běhu s motivem sousoší lidických dětí. Běh od roku 2014 zahajoval u gymnázia nakladně, kde nacisté oddělili lidické ženy od jejich dětí u sochy lidické matky od Marie Uchytilové. Při startu zaspíval kladecký sbor Gaudium a zástupce města Kladna navázal první stuhu. K běžcům se přidali několikrát i žáci z Kladenské sportovní školy. Pevní zastávka je v Lidicích. Už za tmy kolem 22. hodiny. Pak se štafeta vydá na noční běh směr Praha, kde na ně čekám se stuhou za pochod lidických žen. A dále míří na východ k ležákům, kam dorazí v dopoledních hodinách na vzpomínkovou akci k jejich vypálení. Další rok je to opačný směr. Večer vyběhne štafeta z ležák a dorazí na ranní pětní akci do lidic. Pan Rídlo štafetu vedl v posledních letech i přes jiná památná místa. Několikrát přes Javoříčko a Zákřov u Olomouce další nacisty vypálené obce. Z Včelákova, kam chodili do školy zavražděné děti z ležák. Významný byl ročník 2015. Štafeta dlouhá kolem 700 km náležitě uctila 70. výročí konce druhé světové války. Běžci v desetikilometrových úsecích a cyklisté až v 100 km úsecích vyjeli 10. června z památníku bojů na Dukle. Spojili toto místo s dalšími místy bojů i bezpráví páchané nacisty. Banská Bystrica, Zákšov u Olomouce, Javoříčko, Ležáky až s cílem v Lidicích. Přijetí štafety obzvlášť na Slovensku bylo tehdy dojemné. Vítali je v krojích, v uniformách rudé armády, často i zpěvy a tancem folklorních souborů. V Půchově dokonce občané proběhli město včetně pana primátora a štafetu tak doprovodili. Vzdávali čes štafetě, hlavně ale těm, co tehdy bojovali, padli a trpěli. Zatím naposledy doběhla štafeta do Lidic v roce 2017 na 75. výročí vypálení Lidic a ležáků. Vyběhla v nočních hodinách z Javoříčka. V Lidicích je ráno čekalo přivítání, stuhu navazovala paní starostka Lidic Veronika Kellerová, včetně stuhy za nepřítomného pana prezidenta Zemana. Stuhu přidal Miroslav Kaliba ze Spolku pro vybudování památníku Josefa Horáka a Josefa Stříbrného v Lidicích. S Josefem Horákem mladším, synem lidického letce, který od 90. let každoročně do Lidic přijížděl z Anglie, se Jan Rídlo také srdečně pozdravil. Poslední stuhu vázal Antonín Nešpor, za občanský spolek Lidice. Pak se běžci postavili na desáté místo v řadě delegací, které přišly uctít památku všech obětí Lidické tragédie. Spolu s již jen několika žijícími Lidickými ženami a Lidickými dětmi, které smutný obřad každoročně prožívají u hrobu Lidických mužů. Nedaleko místa, kde byly u Horákova statku lidičtí muži zastřeleni. Slunce svítilo, modrá obloha odlehčila trochu těžkou atmosféru vzpomínek. Mezi početnými diváky bylo jako každoročně mnoho vzácných hostů. Byly tam i ženy z mezinárodního výboru Ravensbrück, které měly v roce 2017 konferenci právě v Lidicích. S nimi přijeli také čtyři přeživší ženy, byly v koncentračním táboře Ravensbrück vězněny jako děti. Přijelo i několik žen se jménem Lidice, které její hrdě nosí všude po světě. Jejich setkání zde iniciovala Zdenka Kotková. Byly zde i Alan a Cheryl Gerardovi ze Stoke-on-Trent, kteří se starají o odkaz hnutí Lidice Show Life. Spojili se tak všichni, kdo pro lidice a jejich odkaz dělají mnohé. Kapitola třetí Pochodem smrti z bryku do Krivice Ženy na pokraji sil, dočkáme se konce. Viděla jsem jen nekonečnou řadu žen. Poslouchám se zatajeným dechem a s velkým pohnutím. Paní Miladu Cábovou, a Miloslavu Kalibovou. Prošli tehdy v 45. pochod smrti, který jsem si zatím na své cestě jen pokoušela představit. Jsme v Lidicích ve středisku Oáza, je 27. ledna 2012. Mám za sebou první pochod z do Nového Boru. Poprvé mám tu čest se osobně setkat s lidickými ženami. Chvíle mi, Obzvlášť v počátku se musím přesvědčovat, že nesním. Což je pocit, provázející mě dodnes při setkání s přímými účastníky a svědky pochodu smrti. Nemůžu uvěřit, že tam tehdy opravdu byly. Já jsem byla v Ravensbrücku s mojí maminkou a v té době jsem byla v Novém lágru. Začíná jako první vyprávět paní Cábová. To byl tábor, kde byly hlavně betrýby, česky závody, vys takzvané Dachau betrýby. Pracovala jsem ve Schneideraj Eins, česky Kejčovna 1. Toho 26. dubna jsem si šla pro maminku, která byla na starým lágru. Musela jsem si od jedné Jugoslávky vypůjčit takovou pásku, která opravňovala k průchodu ze starého lágru na nový. Tam jsem, jako bych to tušila, maminku přivedla k sobě na ten novej lágr. No a druhý den v noci už jsme šli. Nevím přesně v kolik už byla tma. Přišli SSáci a řekli nám, že prostě budeme evakuovaný. Že přejdeme do jiného pracovního tábora, aby jsme všichni vyšli ven. No nemohli nám říkat, aby jsme vzali všecko sebou, protože jsme stejně nic neměli. Jo, ale prostě, aby jsme vyšli jen před blok. Řekli nám dokonce, že by jsme měli jít do Malchova. No tak jsme vyšli před tu naší boudu, před ten blok a museli jsme se seřadit po pěti. Dachau Betrýby a Siemens. Otrocká práce v Ravensbriku. Lidické ženy a ostatní přeživší vězenkyně vzpomínali na 12-hodinové směny, bytí dozorců, vyčerpávající práci bez přestávky a odpočinku. Prodloužené pracovní směny od 6 do 18 a noční od 18 do 6 byly zavedeny v provozech v Ravensbrücku od roku 1942. Dachovské závody Dachau Betriebe byla společnost provozovaná složkami SS, založená v roce 1940 se sídlem v Dachau, odtud její název. Oficiálně se firma jmenovala Texlet, šlo o textilní provozy, přádelny, tkalcovny a krejčovské dílny na výrobu uniform SS a vězeňských šatů. Od srpna 1942 se přidala firma Siemens stovárnou na výrobu elektronických zařízení pro vojenské účely. Provozy rozmístěné v pobočných ženských táborech na 44 místech vykořišťovaly neuvěřitelným způsobem na 54 tisíc žen a 17 tisíc mužů, což byl případ dalších stovek firem a provozů v celé říši pracujících pro potřeby války navzdory všem mezinárodním úmluvám, které Německo podepsalo. Firmy za ně vedení koncentračního tábora platily směšné sumy. 24 feniků za osobu den. Byly vysoce profitabilní a zisk používali na neustálé rozšiřování svých závodů. Přitom zvyšovali tzv. penzum normy pro vězenkyně, až na 200 až 300 během krátké doby. Kvalita strojů i materiálu se stále zhoršovala, nahradili vynucený vyšší nebo stížený výkon vězeníkyn. Jednali s nimi hůře než s otroky. Vše se zpracovávalo, ohled na jejich pracovní podmínky nebyl žádný. Vězenkyně párali zakrvácené uniformy, které šly teprve poté na praní z použitelných plášťů splétali provazy. Odtud se šířil tyfus, vši se dostávali do tábora. V noci byla okna provozu zabedněna okenicemi, vzduch nedýchatelný, bylo to semeniště tuberkulózy. Bytí bylo na nením pořádku. Ruce rozedřené do krve nebyly omluvou. Vznikaly infekční hnisavé vředy. Prostředí bylo nezdravé, prašné. Cituji z knihy Ravensbrück z roku 1963. Fackami, ranami byčem, kopanci a výhruškami snažili se esesáci a dozorkyně vynutit na zesláblých a utíraných ženách stále vyšší výkony. Aby splnili svůj úkol, museli ženy využít každé vteřiny, nemohli si dovolit udělat ani jeden zbytečný pohyb. A přece, Zvláště v ranních hodinách byli tak unaveny, že sotva udrželi oči otevřené, stačilo však na minutku zaklímat a už dozorce srazil ze zadu nic netušící hlavu na hranu stroje. Nejhorší byl SSák Gustav Binder. Stával se stopkami v ruce u pásu, řval, vláčel ženy za vlasy řádil tak dlouho, až byl konečně úkol splněn. Češku bětu rychlou zmátil jednou jen proto, že si svázala vlasy kouskem hadříku. Když se dal domlácení, nepřestal, dokud neviděl krev. Nejinak jednali i mnohé dozorkyně. Na panelu u pozůstatků továren Siemens vzpomíná slovinská vězeňkyně Erna Muserová. Cesta do práce byla sypaná škvárou, když jsme po ní procházeli a bylo sucho, zvlášť v letních vedrech, zvedali se sloupce černého prachu metr vysoko. Prach se nám dostal hluboko pod kůži a my jsme trpěli vážnými kožními problémy. Procházeli jsme tu cestu do práce a z práce čtyřikrát denně. Po každé nás počítali. Cesta do mateřského tábora a zpět do Siemensu spolu se sčítáním zabrala celkem 40 minut. Znamenalo to vystát frontu na jídlo za pouhých 20 minut, což bylo nemožné a obvykle jsme se vraceli zpět bez oběda. Uvádím tyto detaily pro představu, jak vysílené byly ženy vyhnané na pochod smrti. Ty, které pracovali na noční směně, se navíc nevyspaly. Po skončení směny nekonečně dlouho stáli a čekali na uklízení provozu. Poté byli rovnou vyhnáni s ostatními na raní apel a pak teprve puštěni na barák, kde byl ve dne neustálý hluk. Spánek byl téměř nemožný, navíc měli po většinu roku zmrzlé nohy a nemohli se ohřát. Setkání v oáze je velmi živé, plné vzpomínek, často úplně nových na průběh pochodu smrti a pobyt v koncentračním táboře Ravensbrück. Obě ženy velmi těší zopakování pochodu z Ravensbrücku do Nového Boru. Oceňují, že to bude další výrazná připomínka těchto událostí. Jsou ke mně velmi laskavé. Taky jsou obě míly jako já patřili mezi 192 lidickými ženami odvlečenými do koncentračního tábora Ravensbrück k těm nejmladším. Spolu s Jaroslavou Skleničkovou, sestrou paní Kalibové. A v roce 2012 k opravdu posledním několika žijícím lidickým ženám. K tomu je nutno poznamenat, že v lednu 2012 žila také paní Jiřina Vachterová, rozena Zbrojková, Zemřela 2. 4. 2012. Božena Vodrášková, rozená Bržová, která zemřela 14.3.2013. Miloslava Jirasová, rozená Podhorová, ta zemřela 6. února 2014. A Helena Malá rozená Romová, která žila až do 29. 3. 2014. Dnes už jsou mezi námi jen dvě. Sestry Miloslava Kalibová a Jaroslava Skleničková. Kolik vás bylo, vyptávám se dále na pochody smrti paní Cábové. No byly to, jak se potom zjistilo, skupiny po dvou tisících. Já jsem viděla prostě nekonečnou řadu. Celý ten blok musel ven. Míla ta šla o den později navazuje Míla paní Kalibová. Já jsem dělala taky v těch Dachau betrýbech a od maminky a sestry jsem byla naopak oddělená. Tak jsem za nimi šla do hlavního tábora. A tam se na lágrovce z Amplionu pořád ozývalo vyzvání. Vězeňkyně se musí dostavit na lágerplac. Kolovaly různé fámy, že Ravensbrück bude evakuován. Potom další fáma, že bude vyhozen do vzduchu. My jsme se nejdřív schovávali toho 27. A tedy vyšli jsme ven, já, sestra, maminka a několik dalších Češek, až 28. Prakticky z toho tábora odcházel transport každé dvě hodiny. Celkem podle pozdějších údajů bylo vyhnáno na pochod smrti 22 000 vězeníkyň. Zůstali jenom ty nemocné na Revíru a personál, co se o ně staral. Nějakých 3 000 vězeníkyň zůstalo v Ravensbrücku. Na toto setkání, troufám si říci, že historicky první věnované vyprávění o pochodu smrti z koncentračního tábora Ravensbrück přijeli další hosté. Pozval je iniciátor a organizátor setkání Antoní Nešpor z občanského združení Lidice. Pozval ty, které pochod absolvovali v roce 1945. A nás, kteří jsme zopakovali trasu pochodu pětice lidických žen do Nového boru. Abychom si vzájemně vyměnili své zkušenosti. Přijel Jozef Doškář a Květa Nová z Nového Boru. Vyslechnout si nás přijeli za Severočechy novinář, předseda místní organizace Svazu Československých bojovníků za svobodu Česká lípa Zbiněk Cincibus a spisovatel a novinář Zdeněk Stehlík. Za domácí občanské združení Lidice Pavla Nešporová a Jaroslav Adamec. Poslední host nejzácnější a znalec mezi námi největší, reporter, publicista, spisovatel, historik v jedné osobě Stanislav Motl. Je potřeba zdůraznit, že Stanislav Motl už tehdy věděl o pochodech smrti opravdu mnoho. Poznatky, dokumenty přeživší a svědky těchto událostí už hledal desítky let a mnohé publikoval. V roce 2008 popsal příběh tzv. volářského pochodu smrti v knize Oběti a jejich vrazy. K němu natočil roku 2011 rozhlasový příběh z cyklu Stopy fakta tajemství s názvem Strašlivá Inge o dozorkyni volářského pochodu, kterou vyhledal v Spolkové republice Německo, nikdy nepotrestanou s výpověďmi přeživší pochodu Renaty Dindové, kterou osobně poznal. A pro mě nejpodstatnější v roce 2002 připravil pro památník Lidice v produkci TV Nova film Noc delší než den. Natočil výpovědi jedenácti dosud žijících lidických žen a čtyřech lidických dětí, včetně vzácných vzpomínek na pochod smrti z a návrat lidických žen do vlasti. Příběh lidic pak schrnul v roce 2011 do filmového dokumentu a stejnojmené knihy o zvěny lidické noci. Mezi frontami, svobodné, ale bez pomoci. Poslouchejme dále vyprávění paní Cábové. My jsme vyšli z Ravensbriku kolem 11. hodiny a šli celý den. Až toho 29. jsme byli u Malchova. A tam jsme strašně dlouho čekali. Bylo nám řečeno, že tam přespíme. Stráže zřejmě vyjednávali, asi tam bylo plno. Takové dvě hodiny jsme stáli a čekali. Pak přišel SSák, že budeme pokračovat cestě dál. Tak jsme, to bylo v noci de facto, přišli do takové rokle, svach tam byl a oni dovolili, že si můžeme na chvíli lehnout nebo se posadit. A ráno, když začalo svítat a probudili jsme se, tak jsme zjistili, že už není s námi dozor, že jsme sami. Zajímám se dál o podmínky na pochodu smrti. Co jste měli na sobě? Odpovídá paní Cábová. No štráfatý šaty, co jinýho. Přesto jubku takovou až do té krivice, kde jsme skončili, jsme šli ve vězenských šatech. A co boty? Ptám se paní Cábové. My jsme se domlouvali s mílou, že si vůbec nepamatujeme, jestli jsme šli bosy, nebo jestli jsme měli něco na nohách. Bosy? V duchu vzpomínám na své zmrzlé palce v botách první den našeho pochodu. Odbočka na vysvětlenou. Když lidické ženy přijeli v létě 14. června 42 do Ravensbricku, tak boty nedostaly. Až na zimní měsíce vyfasovali boty, ale na jaře roku 45 byly lágry tak přeplněné, koncentrační tábor Ravensbrück nevýjímaje, že nebylo oblečení, obuv, nic. Mohlo se tedy opravdu stát, že některé ženy šly bosy. Umí si to někdo z nás představit? Paní Skleničková mi později vyprávěla, že měla obrovské štěstí a noc před pochodem našla v prázdném bloku, který byl už evakuovaný, spacáček a boty. Zřejmě jí to zachránilo život. Se svou vážnou vrozenou vadou kyčlí by bez zahřátí v noci a bez bot jistě zůstala pozadu a mohla být nemilosrdně zastřelena. V jaké jste byli kondici a jak jste vypadali, ptám se dál. Jak to vůbec ty ženy dokázaly? Paní Cábová se sama diví a kroutí nad tím hlavou, snaží se vybavit si, jak jí bylo. Já předtím měl nějakou horečku ještě v Ravensbricku. Vím, že mě Miluška Zbrojková balila do nějakých hadrů, do studenýho, čili ta kondice nebyla. No člověk za ty léta byl prostě vyzbrojený tím, že musí. Všechno se musí. Že to musí přežít, že jednou přijde konec a dočkáme se toho, že se vrátíme. Proto taky ten transport člověk tak bral. Prostě taková vůle zhledat se doma s těma svejma, to dodávalo člověku sílu. Opět důkaz toho, že nevědět, co se stalo s lidicemi, bylo důležité. Mnohým z nich to zachránilo život. Pokračuje paní Kalibová. My jsme vyšli z Ravensbrejku až s tou druhou skupinou. Ti dozorci a dozorkyně SS na nás byli přísní, museli jsme jít strašně rychle a v noci nám dopřáli tak tři hodiny odpočinku v lese na holé zemi. A tak jsme narazili na ten předchozí transport u Malchova a viděli jsme naše známé. Stěžovali jsme si, že nás ti SSáci tak honěj, tak oni řekli, pojďte k nám. Tak jsme se spojili. A paní Cábová, viděla jste, jak někoho zastřelili, když třeba nemohl dál? Ptá se Stanislav Motl. Viděla. To bylo nějak snad ten první nebo druhý den. Nebyla to Češka. Přišel k ní dozorce, kopal do ní, aby vstávala. Nevstala. Tak ji zastřelil. To byla jediná, co jsem viděla, naštěstí akorát tu jednu. Paní Cábová doplňuje vzpomínku na další oběť pochodu. A pak, to jsme šli sami z toho Malchova, přišel nálet, bylo bombardování. Tam byl takový kostel a my jsme byli schovaní u toho kostela u zdi. A vím, že na tu jednu vězeňkyni něco padlo, kus toho zdiva, zabilo jí to. Ujala se nás jedna dozorkyně, Němka, a ku podivu nás vyvedla z toho městečka na silnici že po ní dojdeme do toho švérinu. Velmi neobvyklé jednání od dozorkyně SS, nad kterým jsme se obě ženy znovu podivovali. Když už jsme potom byli sami a leželi, když jsme vyšli z toho Malchova, tak jel kolem nás na kole Slovák. Vybavuje si ještě paní Cábová. Sloužil v Ravensbrücku u brány mezi starým a novým lágem. Byl to starý pán, toho si moc dobře pamatuju. Byl na nás v lágru celkem vošklivej. Jel kolem už civilu, zastavil, protože slyšel Houf mluvit česky. A říkal nám, vy se máte, vy už se nemusíte bát. Ale já ještě jo. No já jsem mu říkala, máš se za co bát. Balíčky Červeného kříže. Pak přidává paní Cábová další téma. To jsem zapomněla říct, když nás v Lágru seřadili po pěti, tak jsme každá dostala balíček od Červeného kříže. Byl to první balíček za celý tři roky, co jsme dostali. Paní Kalibová doplňuje. Ty si nechávali celou válku Němci, ale někdo je dostával, kdo měl možnost u Mezinárodního Červeného kříže balík zaplatit. Pracovala jsem s Norkou, tam měla bratra u námořnice v Anglii, ten jí balíčky nechal posílat. Paní Cábová. Ale zřejmě jich přicházelo víc, když se vězeňkyně měli možnost po evakuaci dostat do skladu. Byly tam balíků celé regály. No a živili se z toho vlastně SSMani. Dost těžko jsem si uměla představit, jak takové balíčky ze sláblé ženy nesly. Kartonová krabice vážila asi tři kila. Paní Cábová to potvrdila dalším příběhem. Přespali jsme, to už nás opustili stráže ve stohu se slámou. Byl z velké části obsazený, ono pršelo. Ale podařilo se nám tam někam prosoukat. A já se druhý den ráno nemohla postavit na nohy, nešťastná, že tady nemůžu zůstat, že musíme jít. Tak mi dala Andula Peková, ta byla taková svěrázná, dva klacky, vzala mi jeden ten balíček, který jsme si opatrovali a nesla mi ho. A já šmajdala o tom klacku a náhodou to během dne rozešla. Bylo proč balíčky opatrovat. Uvnitř byly masové konzervy, síry, ale jediné, co unesly ze sláblé žaludky žen, byly sušenky. A sto amerických cigaret. To pro ně bylo vítané platidlo, jak vysvětlovala paní Kalibová. Jednou jsme šli nějakým městečkem a napadli nás hloubkaři. No a tak my jsme šli mimo cestu, lehli jsme si na zem. Projížděli tam francouzští zajaci a ty hodili přes tu svoji kárku, co měli, francouzskou vlajku a klidně šli cestou dál. A když jsme po náletu pokračovali, viděli jsme zabitého koně. Jeho majitelé se ho hned jeli porcovat, zbavili kůže, krájeli maso. No a my za naše cigarety měli i maso. A takovým způsobem jsme se živili. Vodu jsme pili všelijakou, z potoků, z nádrží, kde byl žabinec, to nám vůbec nevadilo, nějaká hygiena. Padají další otázky. Jozef Doškáš se ptá A to už vás přešla fronta v té době? Ne, to ještě ne. My jsme se snažili dostat na nějakou hlavní cestu, abychom věděli, kde vlastně jsme. Popisuje paní Kalibová, jak pokračovali poté, co je stráže SS opustili. Z SSáky jsme neprocházeli vesnicemi, jenom lesem a polními cestami. Nezajišťovali nám žádné jídlo, nic. A když jsme přišli na hlavní komunikaci, viděli jsme obrovský prout lidí. Byli to Němci, kteří opouštěli své domovy a prchali na západ, různé vozíčky na tom měli svůj majetek. Nebo pokud měli auta, v té době aut moc nebylo. Byli to civilisté, celé rodiny s dětmi, vojáci, vězňové, totálně nasazení. Měli jsme akorát odvahu zeptat se jednoho vězně, co máme dělat. A on říká, jen se připojte k nám a pokud máte síly, jděte dál. Protože na konci toho lidského proudu je skupina německých vojáků a ta zastřelí každého, kdo odpočívá v příkopě nebo nemůže dál. Tak jsme šli a celkem jsme až k téměř k šverinu ušli 150 kilometrů. Čili prakticky za pět dní to bylo 30 kilometrů denně. No a vidíte, přežila to taky jedna naše žena z lidic, paní Studničková. Bylo jí 63 let. Další pokračování příběhu 63 Češek a mezi nimi 640 lidických žen je známé. Popisuje ho i paní Jaroslava Skleničková ve své knize: Jako chlapce by mě zastřelili. Zachytila v ní i popis jejich vyhnání z koncentračního tábora a pochod smrti. Třeba okamžiky, kdy jim němečtí civilní obyvatelé odmítli na cestě pomoci. Skupina mladíků je odehnala od pumpy u studny, když se chtěli jen napít. Německou ženu podávající z okna čaj německým civilistům valícím se po hlavní silnici okřikl manžel a zabouchla jim zločincům z lágru před nosem okenici. V prázdné stodole za zimy a deště je nenechali ze stejného důvodu přespat. Takových příkladů chování německých obyvatel k zuboženým vězňům na pochodech smrti jsem se v budoucnu měla dozvědět mnohem více a mnohem horších. Mnohdy nepůjde jen o odepření pomoci, ale o vraždění. Fanatismus, který vyvolala nacistická ideologie, neznala mezí.